Čau lidi, já vás vítám u 23. části Let's Play ze hry Far Cry 4. V minulé části jsme tady v severním Kiratu udělali misi pro Amitu a přišli jsme do této vesničky, kde teda jsme zabili dvojníka Pagana Mina. No a dneska zaútočíme na pevnost Ratu Gadhi, tuhletu, abychom si prostě osvobodili tuhletu další severní část. To už bude třetí pevnost v naší sérii. OK, jdeme na to. OK, je to 324 metrů, tak se tam prolítneme. Wow, asi nedolítneme až tam. A to nevadí. Tak si toho dojdeme. Padák. OK. Takže jsme úspěšně přistáli. A co nás teda čeká? Dokud má Yuma moc, není dobrý nápad útočit, nám řekla Amita. No, takže si tady začneme každopádně označovat všechny vojáky, který uvidíme. Protože nám řekla Amita, že to není dobrý nápad. Tak to jsem zvědav. Tak, ten nás snad neuvidí, tady je krásný. Tady je krásný hák, kde můžeme dobře vyšplhat. Super. To tady je takovýhle vstup, jo. Wow. No. Tak, to je úplně parádní. Jeden, druhý. Takže už máme označený tři lidi. No, je jich tady hodně. Možná bychom spíš měli nejdřív hledat nějaký... Jak se to jmenuje? Nejdřív bychom měli hledat možná poplachy. OK, tak teď jsme ještě tady na skalce. Už jsem objevil i třetí poplach. Je takhle. A tady. Mám pravděpodobně označený všechny vojáky. Možná taky ne ještě. No, každopádně, s tímhle tím poplachem nebude problém. S tamhle tím poplachem taky nebude problém, ten zničíme z tamhle té strany někde. Možná i rukou. Akorát tenhle ten poplach je prostě na tamtý druhé straně, takže to budu muset nějak obejít. OK, tak se zkusíme na to podívat takhle tady. Tak, tak, ale odsaď už tenhle ten poplach sundáme, OK. Dva poplachy, oh. Tak, jeden poplach zbývá. OK. Tak ten vezmeme z té druhé strany. Pěkně se tady obejdem. A tady to asi nevyskočíme. Ne. Ale tady bychom to. Ne. OK. OK. Takže máme všechny označený a zbývá nám poslední alarm. Aha. Tak, to bylo těsný. Fuj. No a začneme prostě odpalovat.
Tak, teď jsme zase tady. OK, tak pojď, zastav se, chlapečku. Tak. Já myslím, že mě ještě... neviděli, ale pokud jo... Tak. Slyšíme tady furt nějaký psy. Zaházíme granátama. No, každopádně určitě tady ještě je asi nějaký pes. Ale kde? Tak, a máme psa zabitýho. A třetí pevnost, žádné alarmy. Máme dobitou. Ratuk hadý je naše. OK. Na osvobozená stanoviště v této oblasti již Yuminy vojáci nebudou útočit. Super. No, tak tady oberem vojáky, kteří tady ještě někde jsou, ať máme nějaký peníze a dostaneme něco a určitě by měli přijít nějaký hlášení. Well done, Ajay. With Ratu Gadi, you've taken nearly all of Bagan's fortresses. Without them, he's going to have a hard time holding on to Kirat. But you must still a snake we need to deal with. Jo, jo, je to tak. No, každopádně... máme tady obraný nějaký vojáky, ještě tady obereme poslední. To je super, tohle to nebylo zase tak těžký. Čau chlapi, jo. Takže co teďka, určitě uděláme misi Zlaté stezky. 35. propaganda zničena, asi máme otevřený nějakou věc. OK, takže se poprvé prolítáme po severním Kiratu. Chtěl jsem říct, že v pohodě, ale zrovna nám to asi bude kolabovat. Na takovýhle krásným ostrůvkem, jo? Co to tady je? Takže je tady před náma ještě takhle krásně věž. Takže si ještě obsadíme věž. A já samozřejmě zkusím ještě jednou přistát nahoře. No a co ještě jednou? No zkusím prostě přistát zase nahoře a uvidíme zase, že nám to nepůjde. OK, takže jsme se zase zabili. Tamhle je propaganda, takže ji takhle zničíme. Their weapons
Já tě říznu ještě. Tak. Dobrý, a můžeme nahoru. Hele, ty jsi tady zavřený, co? Tak vás pustím. No, běž, utíkej. OK, takže furt šplháme nahoru. Propaganda tady jede v plném proudu. No a vypadá to, že se blížíme nahoru. OK. Takže... Yes, tady to je. Sebereme si poslední věci a osvobodíme další zvonici. A v naší sérii je to 13. zvonice. Oh yeah. Objevujeme nové území a tím územím je... Gornakův průsmyk. Trosky chrámu Devy. A... Tábor šerpů. Ghutma... OK, takže teďka jdeme na misi Zlaté stezky a máme tady zdarma na obchodních stanicích nějakou pistolku. Což je nic moc, OK. Odkrylo se nám další území a my teďka můžeme jít až nahoru, super. Tak. Tak, jsme tady u stanu a jdem se podívat. Ajay, you're just in time. Pagan's broadcast is starting. What's this about? No clue, brother. But we're going to find out. Sounds like he's calling us out. The mines. You know what to do. Odplata. OK, takže tahle ta mise
Bude asi dost zajímavá. Máme se dostat do opuštěného dolu na zlato. OK, opuštěného, to určitě. Sakra. Tak. I've spent a lot of my life apologizing for Yuma's first impressions. She has a remarkable ability to make consistently terrible introductions. I'd love for you to meet on better terms. She really has been the driving force behind most of my successes. She forges deals with my international buyers. She polices Noor and Dabur. She even finds time to run my army. Well, that is until her recent obsession with Kirati superstition took a hold of her. She thinks I don't know about the expedition she's been sending up the mountains looking for magical paintings or whatever it is. I'm as open as the next fellow about negligible losses for the sake of employee morale, but only so many pens can go missing from the stationery cupboard before someone has to lose a hand. OK, takže se s náma zase spojil Pagan Min. Každopádně, teď už to nejsou tak vtipný zprávičky, jako to byly takovýho typu, jaký byly na začátku. Zřejmě už začíná být naštvaný a začíná se bát o svůj život. Má zřejmě proč, protože AJ je jeden... Ježiš, tady těch medvědů strašně moc. Zničili jsme další propagandu. Tak, už tady vidím doly, kam máme jít. Takže... OK, máme najít Yumu, tak to jo. Tak to bude zajímavý. Každopádně tady docela tma. Snad se za chvilku rozsvítí. Dulgeo. No dál to číst nebudu, to bylo těžký. Ohledně dulgeovských bezpečnostních protokolů přikládáme vzorek našeho vylepšeného toxinu. Objevili jsme nový kmen Houby Yatsa Gunbu. Blablabla, který má naše blablabla. No dál to číst nebudu, když tak si to přečtěte, pouzněte si to. OK. O, krysy. No OK, tady jsou furt nějaký ještě zprávy, další zpráva. Cítím to ve vodě, cítím to v zemi. Vize nikdy nelžou, vize promluvili. Yumo má drahá ve jménu božím, ty zemřeš. Říkám ti to dost nerad, ale taková je pravda. Celá a nezaobalená. Pokud neodejdeš, stihne tě nejhorší osud. Běž, utíkej, dokud zkratu nezbude jen vzpomínka. Je to tvá jediná možnost. Sir Nigel. Oh, OK. Tak tady někdo předpokládá Yumin smrt. Yuminu smrt. No. Každopádně vůbec netuším, co tady máme. Co tady máme dělat? Svitky v sanskrtu. V téhle díře je jediný člověk, který dokáže překládat sanskrt a Depler mi ho přiveze při zabitého. Než vykrvácel, podařilo se mu přeložit několik částí svitku z poslední expedice. Démoni napadli Shangri-La. Nejsou z této země. Nemají čistou mysl. Někdo, něco chce Shangri-La pro sebe. Jsou tihle démoni ochránci Rakšasy? Byl to hlas Kalinga? Musím najít dalšího překladatele. OK. OK, takže teď bychom měli. Pagan sends a boy like you to kill me after everything I did for him. Before your horrible mother came along, he was fearless. Nobody could stand up to him. Then your mother. Your mother. Aha, tady je zašifrovaná zpráva. AJ. Promiň, že jsem tě zvala
do Kiratu. Nenech se dostat. OK, to jsou nějaký tajný zprávy. To je zajímavý, to je super. To je super. Akorát nemůžeme tady běhat a už taky nemáme. OK. A jsme zřejmě zase ve světě Shangri-La. Ale asi nějakým syntetickým, protože nám Yuma dala nějakou věc. OK. Milý AJ, pravda je taková, že by tě Kirat vždycky změnil. Proto jsme nemluvili o domově. Máma. Sorry, že to čtu takhle pomalu, je to takový docela těžký překládat, číst to takhle ve velkém textu. Když tak si ty zprávy přečtete celý, já se tím nechci úplně zdržovat, OK. Slyšíme Amitu někde. Wow. Aha, tak to jo, děti nějaký. A my tady vidíme nějakou vizi třeba, nebo co to může být, nevím. She weakened his resolve. She turned him into this simpering shell of a man. He stopped being a king that day. He was broken. Weak. Takže teďka k nám promluvila Kira, no, teda Yuma. Zajímavý, tady vidíme nějakou vizi. Zajímavý teda. To je zajímavý. OK, kontrolní bod. Podržet. A jasně. Super. Tak tady jsme viděli nějaký halus. OK, už tady máme. Náš. Luk. Tak, tamhle po nás už ale jeden jede. Wow, takže tady jsou nějaký šmejdi. Ojojoj. Kdo nás pozoroval? O, tak tebe jsem si vůbec nevšiml. Ty jsi nás tady asi dlouho nakládal, chlape. Tak. Vypadá to, že nemáme ale žádný životy. Což je super. Máme zničit bránu, OK. Tak zničíme bránu. Mě zajímalo, co se stane, když... Aha, jasně. Zajímavý. Takže jsme zničili bránu a jdeme dál. Co tady? I lied to myself. I thought he would get better. He had to get better. But no. What is broken stays broken. It stays weak. But Pagan will not break me. This country will not break me. And you. You will not break me. To se ještě uvidí, Yumo. To se ještě uvidí. Ups. Ups. OK. Takže jsme spadli. Akorát jsme se objevili znova, takže to je v pohodě. Neumřeli jsme nějak. Tak, zaháknout a musíme jít asi na druhou stranu, předpokládám. O, tamhle. Jsem vůbec neviděl. A tamhle je další. No. Je to tady fakt zajímavý místo. Chvilku.
Wow, fakt zajímavý. Tamhle je další. No, kam dál, kam dál. Aha. Tak se možná zkusíme trošku rozhoupat. Jest, tam to přesně bude. A ono by to tady šlo krásně jet, akorát už jsem ztratil z Assassin's Creed takový ty schopnosti. To je dobrý Spider-Man. Oh, yes! Dostal jsem tady nějakou ránu, ale nevím od koho nebo od čeho vůbec. Zajímavý. Další kontrolní bod. Tahle atmosféra mi připomíná trošku atmosféru z vězení, jako jsme byli asi v 21. části. Wow. Čau, Jumo. You got me. What the hell? Let's stop playing this game. Shokwa. We both know what you really want. No toys in bed. Time to die, AJ Gale. Time to do what Pagan would never do himself. Time to kill you. And mix your mother's ass in paint slop! Okay. No. Máme tady zabít... Máme použít likvidaci. Wow. OK. Tak tohle bude těžší, než jsem si myslel. Ojojoj. Tak jo. Tak, tamhle je šmejt. No. Thank you.
No. Oj, oj, oj. OK, odplata. Mise dokončena. Amira, Yuma's dead. Oh, you killed the demon of Durgesh. Don't worry, Ajay. Pagan is next. No, tak to je hodně zajímavý. Takže jsme tady zabili opravdu velkou protihráčku. Každopádně zase jsme ji viděli pouze jednou, což bylo takový jako... je to prostě škoda, že neměla delší příběh. Stejně jako Paul a stejně jako Paul. No, každopádně, co teďka? Jsme teďka v dolu Keo. OK, no určitě bychom si mohli tady ovládnout jedno stanoviště. Tak, uděláme tuhle tu střední obtížnost. OK, takže už jsme tady u dalšího stanoviště. Tak, já tady rozkoukávám poplachy, tady je jeden a tady je zatím druhý. Myslím, že to by měly být zatím všechny. Tak, trošku si to tady sejdem dolů. Obejdem si to a vyřadíme ještě ten jeden poplach, jestli to nějak zvládnu. No. OK. Wow. Tak to bylo těsně předtím, než ten poplach zapnul. Tak to bylo hustý. No máte tady medvěda, to je sice hezký. Oj, oj, oj. Ups. Tak, teď se ještě vylečíme.
a zkusíme ho, toho posledního, zničit tady tím granátometem. Ne, to nepůjde. Protože je dost blízko u nás. Ups. Haha, nice. Takže 13. stanoviště, žádné alarmy. Super, takže máme další stanoviště. OK, a já myslím, že to pro 23. část stačí. Co to bylo? Ježišmankote. OK, takže jsme se objevili tady na stanovišti. Takže tohleto stanoviště je naše. A já myslím, že to pro 23. část stačí. Jestli se vám video líbilo, dejte mi prosím like. Napište mi do komentáře, kam bych měl třeba jít, nebo co bych měl dělat. A dejte se mě do odběru pro další takovýhle videa. Mějte se hezky a čau čau. Takhle na to ucho.